Dobrý den, zdravíme vás z Frýdecka Místecka ze společnosti Agrospol Staříč. Tady je pan kolega Dalibor Petr, říkám to správně? Správně. Dobrý. A stojíme tady ve sněžení, v zimě, je tu hnusně, naštěstí nefouká. A vy jste region, kde vlastně je plasmodiophora, ano. Takže tohle to je vlastně tolerantní řepka. Je to anarion. Anarion. Co vidím na první pohled, že se jste chladný region, vlhkej, že se jí tady nechce vůbec do růstu kořenů. Většinou už vídám teď větší objem bílých kořenů, tady teda fakt nic. Je vidět, že to bylo slušně zakrácený na podzim. A kdy to bylo vysejvaný? 22. srpna. 22. srpna, to je krásný termín. A pak vám pršelo a jí se nechtělo. Pak pršelo hodně. Tohle je vaše nejlepší řepka. To patří mezi nejlepší porost. Sakra. No, takže a dostalo to jakou výživu na podzim? Jaký MPKčko? Dostalo to na podzim drůbeží po destilku, dostalo to Fertistart NPS, čili tady do země vysírá, jo, fosfor. Jo, dobrý. Čili ten start tady byl, no, byly podmínky pro dobrý start, nicméně v průběhu počasí, zvlášť v druhé polovině, no, poslední dekada září, první polovina října, tady spadlo hodně vody. Jo. A řepka přestala růst. Jo, tady typuju, že na podzim šel tak litra půl boru minimálně. Určitě. Jo, že to je vidět, že to je krásný. No jinak teďko, co s těma porostama, my se budeme zastavovat ještě na jednom, který říkáte, že bude nejslabší. Tam už se ani skoro opakovat nebudu, protože i tenhle porost jako není silný. Určitě fosfor, 1,5 × 5, dal bych sem do toho 4 litru fulhumu na nastartování kořenů, 5% močoviny, cukr, 5 kilo cukru, protože ta energie tady chybí, prostě stojí to, je to vlhký, nechce to dýchat, prostě to je vidět, jak ta půda je extrémně vlhká. A možná i trochu mědi, bavili jsme se v pšenicích, v té frisky, že vlastně ta měď teďko jakoby přidává několik stupňů Celsia speciálně na příjem dusíku, takže to bude taky popostrkávat ty porosty. No a začít s tím, až se sem dostanete, za prvý, a za druhý po nějakých 10 dnech, až bude zase nějaký prostor se mít znova. No a máte ty porosty relativně zdraví, ale stejně si myslím, že když to vezmete třeba nějakým topsinem, že to bude asi dobře. A v každém případě nekrátit. Teďko určitě nemáte tady nekrátit všude, brzy. Máte nekrátit brzy, v nějaký, máte tady 40-50 rostlin, takže nějakých 40 cm počkat si na to a hlídat mizáky. No. Ty už asi taky začnou brzo lítat, no, s tím se nedá nic dělat. Takže ještě vás budeme znova pozdravovat z té nejhorší řepky. Pokračujeme na Agrospolci Staříč a to bude zase odrůda řepky, která bude tolerantní plasmodiofóře. A tohle je váš vlastně nejslabší porost. A když jsme sem takhle šli přes to pole, tak jsme se bavili o tom, že asi jediný důvod bude z toho, že tady je o něco těžší půda a víc vody a víc udušení. Lehčí půda, tady je spíš hlinitá půda, tam hlinitá. Ty předchozí byly ílovité. Ale tý vody je tady víc asi. Asi vody spadlo stejně. Jo, to, jasně. To určitě, akorát ta půda s tím jinak pracuje. V podstatě ten postup je stejný. Kořeny, energie, fosfor, močovina, a určitě i ta měď. Tenhle ten porost paradoxně se mi zdá i malinko zdravější než ty porosty, co jsme viděli předtím. Přestože ty rostlinky jsou hrozně malinkatý. Určitě do těchto malinkých porostů bych šel nitrátovým dusíkem. Už tady bylo 150 kiloletků. No, super, protože je proplavný režim. Budete sem potřeba doplňovat trošku i vápníku, trošku, já občas říkám, letos se mi zdá jako takhle na ty začátky, hodně zajímavý zdroj vápníku, třeba
hlubokám z hlubochemie. Jo, je to vlastně dusík vápníkem a to třeba na tyhle porosty, na doplnění po tom propravném režimu, na ten start, jako listovka by taky nemuselo být špatný. Samozřejmě měď, no, protože aby se vám zvedala teplota. A letos je z výživou jedna výhoda. Jak je relativně dostatek vláhy, tak hlavně v suchých regionech vždycky jsme strašně spěchali to navalit do té řepky, aby potom, kdyby přišlo sucho, tak aby už to v té vláze pracovalo, aby to nezůstalo ležet, ale to si myslím, že máme tak 3 týdny, měsíc na ty dělenější dávky víc času. Takže jako z tohohle pohledu i ty porosty řepek by to mohly dávat ten nárůst té hmoty daleko líp. No. To je asi všechno, co k tomu říct.